Pojďme se podívat na neuvěřitelný příběh přežití Alison Bota. To myslelo dobře. Musela si držet hlavu, aby jí neupadla. Já mám pocit, že předtím se to video dokonce jmenovalo, že nějak přežila vlastní smrt, což je insane. O neuvěřitelném přežití Alison Botha. Tenhle případ je možná... Botha, dobře. Ještě šílenější než Julian Kepke, která vypadla ze 3 km a spadla do džungle. Alison se narodila 22.9.1974 v Jižní Africe ve městě Elizabeth Port. Tohle město se ale v roce 2021 přejmenovalo na Kvbertha. Je to prostě Kvbertha. Má okolo 1 milionu obyvatel. A je to populární turistická destinace, protože je relativně bezpečné, i když to dnešní příběh docela vyvrací, a zároveň tam jsou nádherné pláže. Narodila se rodičům Brianovi a Claire, ale vyrůstala pouze se svojí matkou Claire a se svým bratrem Neilem. Měla dost průměrný dětství, dost průměrný vlastně i život, chodila na... Představ si, že se dostaneš do Tadeáš videa, jenom aby Tadeáš řekl, že jsi měl mid život. Dívčí střední školu, po ní asi 4 roky cestovala, v tuhle dobu se o ní matka extrémně bála, takže byla moc šťastná, když se potom vrátila zpátky do Elizabeth Port a tam začala svoji kariéru, kde pracovala v pojišťovnictví, v takový prostě klasický korporátní práci. Dnešní... No tak to doufám, že obcházela spolužáky a zeptala se, jestli mají na chvilku čas skočit na kafe. Případ se stal 18. prosince roku 1994. Furt lepší než být reakční chcák. A prosím tě, zaslanté, nepředváděj se zase. Tedy, v tuhle dobu jí bylo 27 let a vím, že jsem na začátku řekl, že se narodila v 74. roce, ale narodila se v 67. Tenhle... Tady až jíří dezinformace, GG. Proč mi to ukazují tady až, že jeho kanál není monetizovaný, to je doslova lež. Celý den trávila Alison s kamarádkama na pláži, potom šli k jedné kamarádce a nakonec se večer vrátili zpět k Alison, kde hráli deskové hry, pili alkohol a byli tam do noci. V jednu ráno řekla Alison kamarádka, že už jde domů, ale Alison ji nenechala jít samotnou a tak se rozhodla, že ji odveze. A to bylo v podstatě fatální. Když totiž přijela zpátky k domu, kde bydlela, její klasické parkovací místo bylo zabrané a tak chvilku kroužila okolo bloku, dokud nenašla nové místo, které... Klasický problém s parkováním. Bylo asi 10 metrů od jejího domu. Bylo ale už normálně na ulici, takže to bylo na veřejném místě. Jakmile zaparkovala, naklonila se do místa pasažéra, kde něco vyndávala z kabelky, možná klíče od domu, a v tu chvíli si všimla, že se dveře od jejího auta otevřely. Ve dveřích stál nůž s mužem a ten jí řekl, ať si vleze do pasažérského místa, prostě jí tam donutil a u toho jí držel ten nůž u krku a vyhrožoval jí. Nůž řekl, že se jí nic nestane a Nůž? Ten už mluví? Že prostě jenom potřebuje jí auto na asi hodinu a potom jí vyveze zpátky domů. Ale jsem ten... To je docela sus. Ale počkej, kde byla ta kamarádka? Ta jí řídila, ne? Ta jí tam vezla, nebo jsem to špatně pochopil? Ta samozřejmě řekla, že proč jí prostě nevysadí, že jí to je jako jedno, že půjde domů zpátky za přítelem, který ho tam neměla, ale samozřejmě chtěla znít, jakoby, že tam nějaký přítel je a... Vole, najednou tenhle příběh začíná být relatable. A na to jí on řekl, že ne, že prostě ona musí... Čet, já dnes budu muset stream končit brzo, abych se věnoval přítelkyni. Viď, miláčku, konečně spolu budeme trávit nějaký kvalitní čas. Být v tom autě s ním a ona mu prostě už nějak dál nerozporovala, protože věděla, že by to mohlo dopadnout špatně. Taky mu řekla, že se jmenuje Susan, protože nechtěla dát svoji pravou identitu a on jí na oplátku řekl, že se jmenuje Clinton, což taky nebyla jeho pravá identita. Potom se už rozjeli, ona se mu dál snažila říct, že ať tady klidně někde vysadí a že policii nic neřekne, ať se to auto nechá. V podstatě zkoušela úplně všechno, aby se z toho auta mohla dostat, ale on jí to nechtěl dovolit. A samozřejmě to je proto, že jeho plány nebyly, že si půjčí jeho auto. On tam chtěl mít jí. Přijel s ní do horší čtvrti ve městě, kde nabral svého komplice Fiance. Společně potom odjeli do města Norhook, což je asi 10 nebo 20 minut od Port Elizabeth, ale už to nebylo tak bezpečné. Tady věděla, že už to je hodně špatný. Ještě dokud tam byla jenom s ním, tak si myslela, že fakt jako třeba to auto jenom použije, pak jí vrátí, ale když nabral toho komplice Fiance, viděla v něm prostě úplně jako nenávist. Popisovala ho, že měl černý oči, jako kdyby prostě nebyl ani živej. Bylo to fakt hrozně zvláštní a měla pocit, že to nedopadne dobře. To musí být hrozně zvláštní, když jako takhle víš, že tě někdo unesl, sedíš v tom autě a víš, že jako teďka s tím nic nemůžeš dělat a přemýšlíš jako co se může stát, až přijedete na to místo, kam máte přijet, jako rovnou tě tam zabijou, nebo máš jako ještě šanci něco dělat, to... Nedokážu si představit, jak náročný na psychiku to musí být.
Vyjeli z města, dostali se na úplně opuštěnou silnici, kde projelo jedno auto za 10 minut a potom z téhle silnice ještě odjeli asi 100 metrů po polní cestě v podstatě mezi nějaký keře, pískový duny a prostě africkou pustinu. Řekli jí, že jí zn a to přesně udělali. Thiens omylem Clintonovi řekl Friends a tím prořekl jeho pravou identitu. Prostě řekl jeho pravé jméno, protože ten hlavní útočník se právě jmenoval Friends a na to měla Allison nějakou poznámku. Něco jako, aha, takže tvoje jméno je doopravdy Friends, ok, už to chápu. A to je strašně naštvalo. Pravděpodobně to nebyla úplně nejchytřejší věc, protože teďka oni už pochopili, že ona zná jejich pravý jméno. No, tím si docela tě moc nenavařila, no, to akorát jim dala další důvod k tomu jí nepustit, minimálně ne živou. A tím pádem ještě menší šance, že by jí mohli pustit. Thiens a Friends tenhle ten den vyjeli společně s tím, že právě nějakou ženu zn a potom jí i zabijí. A o to se právě pokusili. Nejprve dusili ale... Proč tady až místo toho prostě neřekne, aby to takhle debilně nemusel cenzurovat, tak proč prostě neřekne a místo toho se rozhodli, že jí ukončí život. Prostě to může říct jakoliv, aby se nedostal ten žlutej dolar. Já jsem do té doby, než neomdlela, což nakonec bylo štěstí, protože aspoň nemusela tohle všechno zažít na vlastní oči v podstatě. No a potom jí začali dát do břicha. Udělali to asi 36krát. Co? Kámo, reálně takovouhle experience nedostaneš, ani když přiletíš do Anglie. Šli k autu, že už ji tam jako nechaj, ale když se otočili, škubla jí noha, takže pochopili, že ještě žije, šli k ní zpátky a ještě 17krát jí podřízli krk. Ona a... Co? Ale jako kdyby zázrakem tohle všechno přežila a zanedlouho se probudila. Úplně první věc, kterou udělala, je, že extrémně chytře... No, typka reálně měla zaplay kreativ mod. Napsala jejich jména do písku vedle svého těla. Ona si nemyslela, že je vůbec šance, že by mohla přežít a... To se nadivím, no. Tak chtěla, aby všichni věděli, kdo to udělal a chtěla je dostat za mříže. Zároveň ještě pod jejich jména napsala miluju tě mami. Čekala, že tohle bude poslední věc, kterou kdy někomu vzkáže. Pojďme se tedy podívat na tyhle dva blbouny. Friends propadl dvakrát v 9. třídě, podpálil svoji školu a celkově byl v životě strašně zlý na ženy a na všechny okolo sebe a říkal, že za to může heavy metalová hudba, kterou... Jo, bro, určitě nebude problém v tobě, no. Poslouchá Satan a zároveň jedna dívka, jedna takzvaná... Jo, to mi přijde klasika tady u takových lidí, že hledají vinu úplně všude, jenom ne v sobě. Čarodějnice, která ho ovlivňovala temnými kouzlami. Rodiče ho potom dle všem poslali do armády. Když se vrátil, založil si rodinu, měl dítě, tuhle rodinu potom opustil, vyloženě nenáviděl ženy, byl to taky teda prý satanista, což se potom v médiích extrémně rozjelo, protože v 90. letech probíhala takzvaná satanic panic, kde se všichni hrozně báli satanismu a říkali, že to může úplně za všechno špatný. Ve skutečnosti to na satanismus jenom sváděl. Později u soudu říkal, že za tohle všechno může ďábel nebo démon, který se jmenuje Incubus, ale potom se jeho jméno několikrát splet, je úplně jasně, že to vymyslel a žádný satan za tohle nemohl, on byl prostě takhle špatný člověk. Potom později už teda okolo toho roku 1994 si založil nějaký podivuhodný obchod s alkoholem, kde prodával. No a jednou prodal alkohol Thiensovi, což byl teda 19letý kluk, byl to ten jeho druhý komplic, který si s ním vytvořil podivný vztah. On vlastně k tomu Friendsovi extrémně moc zhlížel a viděl ho jako svého otce. On totiž v životě žádnou otcovskou figuru neměl, jelikož jeho otec jeho rodinu opustil, když byl malý. Týpek si dostal, našel toho nejhoršího člověka. A jeho matka potom měla milion přítelů, kteří se tam pořád střídali a tenhle ten Friends byl pro něj opravdu prostě jako vzor. No a právě proto ho pravděpodobně potom zmanipuloval k tomu, aby Allison udělali tuhle tu hroznou věc. Také byl v mládí šikanován za to, že měl 3 bradavky a myslím si, že taky úplně totálně nenáviděl ženy. Jak tam teda takhle Allison ležela? Jo, sice jako k němu mohl vzlížet, ale je dost možný, že by k něčemu podobnému po nějakým čase sklouznuli tak. Myslela si, že zemře. Potom se oddělila od svého těla a viděla svoje tělo z vrchu. Tohle je fenomén, který se děje extrémně často a není to ojedinělý k Allison, je to vážně hodně zajímavý. A ona teda prostě viděla... Jakože to je něco, co vidíš přes smrt, přes smrtí? Dělá své tělo z výšky a najednou bylo ticho, najednou byl extrémní klid a ona popisuje, že prostě byla v podstatě úplně v pohodě s tím, co se stalo, jako kdyby do ní úplně vjela nějaká magie klidná. Každopádně potom si řekla, že ne. Že chce dál žít, že kašle na to, jak tahle situace vypadá a že prostě se pokusí vstát a pokusí se dostat na silnici, kde by jí mohlo najít nějaké auto. Takže se vrátila do svého těla. Vyloženě to jako myšlenkově řekla, že chce jít zpátky, takže se tam vrátila.
To je insane, ale tohle mi přijde jako hrozně zajímavý. Máš jako spoustu lidí, co se takhle zažili nějakou klinickou smrt a nakonec to přežili a právě dost často popisou to stejný, že v moment, jako co už byli fakt kousek o to, aby umřeli, tak úplně jako v tom našli mír a že vlastně to lidský tělo je připravený na to, že jednou umře. Takže v moment, co ten okamžik přijde, tak ty se s tím prostě jako smíříš. Že fakt jako zajímavý. A to ještě to, že ti třeba problikávají nějaký poslední, nějaký prostě momenty ze života předtím, než umřeš. A to, že to právě třeba takhle vidíš ze třetí osoby, hodně, hodně zajímavý. Probudila se a rozhodla se vstát. Snažila se plazit, ale to vůbec nefungovalo. Prostě byla extrémně moc pomalá a tak se rozhodla, že teda vyloženě vstane a půjde po svých nohou. Jakmile ale vstala, najednou neviděla před sebe. Viděla nebe. Viděla hvězdy. To bylo proto, že její krk byl tak moc poškozený, že její hlava v podstatě visela jenom za pár kousků kůže a za páteř. A takhle jí prostě tej podřízli až tak moc? Úplně spadla dozadu, jelikož nebyly žádný svaly, který by jí drželi. Musela si teda hlavu rukou dát zpátky dopředu, aby viděla a šla dál. Najednou se ale všimla, že cítí... Jak tohle prostě ale přežiješ, to je insane. Něco mokrýho a teplýho na zemi a na nohou. To bylo proto, že jí z jejího těla vycházely orgány. A jo, tahle ta část je úplně nechutná, takže jí projdu prostě rychle. Vzala svoje střeva, dala si je zpátky do těla a potom si obvázala a držela rukou bundou. Oni totiž měli všechny její oblečení a jak odjížděli, tak je takhle vyházeli z okna a jedna právě bunda přistála blízko, takže tu vzala. Obvázala si s ní nějak jakoby to tělo, šla dál. Jednou rukou se tady držela orgány a druhou rukou si držela hlavu. Je neskutečný zázrak, že pořád žila a že byla hlavně při vědomí, že neomdlela z toho všechno, co se stalo, a nebo celkově, že prostě nenastal nějaký šok, při kterém by nemohla chodit a podobně. Šla teda dál a ano, bylo to těžký. Ano, pořád padala. I přestože to jo, no, zase spíš divím, jako že během té chvíle nevykrvácela, když byla jako tolikrát pobodaná. Bylo asi 100 metrů, musela to jít desítky minut a jí to přišlo jako ten nejdelší čas v životě. Chvilkama taky viděla, chvilkama vůbec neviděla. Zároveň oni zničili průdušnice, které potřebujete, abyste dýchali, ale jelikož v tom krku měla takové díry, tak vlastně dýchala skrz to a tím pádem se neudusila. Ona vypovídá, že jí přišlo, jakože ona potom ani nešla sama, jakože jí prostě něco neslo, že to nebyla ona. Poté došla na tuhle velkou silnici, která sice byla opuštěná, ale občas tam auta jezdila a tam jednoduše prostě spadla a čekala na nějaké auto. Jedno auto zanedlouho přijelo, zastavilo několik desítek metrů od ní a jen tak prostě stálo. Vypadalo to teda, že nějaký lidi tam prostě koukali na to, co viděj. Možná přemýšleli, jestli jí pomůžou. Allison si konečně myslela, že přijela záchrana. Teďka bylo už asi 2 ráno, ale tohle auto se potom vzalo a prostě odjelo. Hodně lidí je na to extrémně moc naštvaných a přejou si, aby je Allison žalovala. Ona ale říkala, že to chápe a že to Já to reálně taky chápu. Já si myslím, že tady v tomhle jako je strašně jednoduchý moralizovat, když nejsi v té situaci. Ale já myslím, že jako fakt reálně si myslím, že většina lidí, kdyby jela autem a uprostřed noci by viděla mrtvolu uprostřed silnice, tak by se taky postala a odjela pryč. Že ty vůbec nevíš. Ty nevíš, jestli tam jako kdy se to stalo, jestli náhodou nějaký nebezpečí není poblíž. Jestli právě tam jako někdo nečeká, až někdo té oběti půjde pomoct a potom zabijou tebe, prostě nevíš. Chápala i v tu dobu, kdy tam ležela, protože si představovala, jak hrozně musí vypadat. Až... Ale jestli je za mě jako jedna věc, co mohli alespoň udělat, tak je to zavolat třeba policii, jo? Předtím, než odjeli, tak fakt alespoň zavolat, že hele, tady prostě uprostřed silnice mrtvola. Jako s tím nic nemůžeme udělat, ale... Přijďte sem. Že nikdo neví, jestli to není třeba nějaká léčka, kde prostě ve 2 ráno na opuštěné silnici se vás třeba někdo snaží nalákat, abyste šli pomoct tomuhle člověku a potom vás přepadnou. Nebo něco podobného, protože mohlo to zdálky vypadat jako jenom umělá krev, mohlo to vypadat jako tak velký zranění. To je taky pravda. Že by to nikdo nepřežil, takže si lidi třeba ani nemuseli myslet, že to je reálný. Tohle auto teda odjelo, ale ve 2:45 přijelo další. Ona se bála, že mohli přijet dokonce i ti muži, ale naštěstí ne. V dalším autě byl Tyen Eilert, mladý veterinář, který tam byl společně s kamarády. Ona na ně prostě začala nějak mávat, on vyšel z auta a začal jí pomáhat. Bylo to extrémní štěstí, že to byl veterinář, ale ještě větší štěstí bylo to, že jeden z kamarádů nebo jedna z kamarádek v autě měli mobilní telefon, což v roce 1994 opravdu neměl jak kdo. To ani v Česku hodně lidí nemělo. Natož prostě v random městečku v A jak to potom chápu, že zavolat policii nutně nemusela být volba? Africe, i když samozřejmě ano. Ale alespoň za třeba nějakou policejní stanici, chápeš? Jižní Afrika byl jeden z nejvyspělejších států v té době. Byl to pořád ale velký zázrak a oni teda zavolali sanitku. On jí pomáhal jak jen mohl.
poslat dopis. Použil všechny své zkušenosti, které měl ze školy a vymyslel takovou metodu, že vlastně ona nemohla sice mluvit, ale když chtěla říct na nějakou otázku ano, tak zmáčkla jednou jeho ruku a když chtěla říct ne, tak jí zmáčkla dvakrát. A takhle spolu mohli i komunikovat. Sanitka ale vyrazila, až když jí zavolali na počtvrtý. Zároveň taky trvalo hodinu a 45 minut, než přijela, což je... To ti... Ne. Podle mě extrém. Je to neomluvitelný. Vůbec nechápu, jak se tohle mohlo stát. A je zase velký, velký štěstí a extrémní zázrak, že Allison další hodinu a 45 minut vůbec přežila. Potom jí konečně... Jo, to je ono, jakože přitom furt nevykrvácela nebo neupadla jako do nějakého komatu z toho všeho, to je insane. Nabrali do sanitky, ale zase se stal další problém. Ta sanitka jela extrémně moc pomalu, ani nehoukala, ani neblikala. V podstatě jako by ti sanitáci, kteří tam u ní byli a ošetřovali jí, si už mysleli, že nemá ani cenu do té nemocnice vůbec dojíždět, protože prostě nevěřili, že by Allison mohla tohle všechno přežít. Ta jen je teda pořád urgoval, aby zrychlili a nakonec se teda asi nějak zpamatovali a rozjeli se trochu rychlejš a přijeli do nemocnice. Tohle mi extrémně moc připomíná to, když do nemocnice vezli princeznu Dianu. Mám o tom videa, tak se můžete podívat na její příběh. Taky důvod, proč nechápu, že nemohli jet rychle, je to, že byly 4 ráno v tuhle dobu už. Jaký je problém, že jedete rychle ve 4 ráno? Potom jí teda konečně vzali do nemocnice. Pro sanitky, okej, okay, že to se nikdo nepřipírejte pro vás, jaký je problém, že jedete rychle ve 4 ráno, okej, okay? Pro sanitky. Nemocnice a jeden doktor vypovídal, že za 16 let, co tam pracuje, neviděl horší zranění a nikdo z toho personálu za celý svůj život neviděli horší případ. Nebo možná aspoň horší případ někoho, kdo ještě pořád žil. Protože ano, i když už byla v nemocnici, nikdo nevěřil a nikdo si nemyslel, že je vůbec šance, že by prostě mohla dál přežít. Ono to vypadalo úplně nemožně. Její orgány jí vyloženě vylézaly z těla, byly obalené v písku, ve hlíně, v kamínkách, protože prostě lezla a plazila se po té silnici a po té prašné cestě. Opravdu to vypadalo příšerně. Dále jí řekli, že pokud to přežije, tak rozhodně nikdy nebude moc mít dítě, protože jí poničili i pohlavní orgány. To bylo místo, na který oni hlavně cílili. Zase myslím, že to je proto, že prostě nenáviděli ženy a tohle měla být nějaká pomyslná pomsta. Začala tedy operace, kde oni museli nejprve orgány vyčistit a potom je vrátit. Zase říkali, že je absolutní zázrak, že tu operaci přežila a trvala asi 3 hodiny, což mi přijde docela krátký na to, co všechno museli udělat. Měla ale další extrémní štěstí. Na krku jí nepřeřezali žádný velice důležitý nervy nebo tepny. Prostě věci, které se nemůžou uzdravit a zároveň v břiše jí ani jednou nebodli do žádného životně důležitého orgánu. Což je ten jediný důvod, proč takhle dlouho mohla přežít. Pořád... Kámo, představ se, že prostě jseš ten týpek, který tu týpku pobodá třeba 50krát a prostě potom se dozví, že to přežila. Já fakt doufám, že za to alespoň jako minimálně poslali na doživotí, to je insane. Protože tohle jsou přesně ty typy příběhů, kde se podívají na ty týpky a řeknou, no tak jo, odsoudíme třeba na 10 let, to bude stačit, že jo, proč ne? Ale bojovala o život a neměla vyhráno. Mohla... Je jistý, že existují životně nedůležitý orgány. No. A totiž třeba snad nějakou infekci právě z té všechny špíny, co měla v tom břiše. I po operací stále šlo o život. V takhle hrozném stavu byla. Pamatovala si ale všechno, co se jí stalo, a tak začala vyprávět svůj příběh. Začala ho psát, začala odpovídat na otázky a policie byla díky tomu schopná velice rychle identifikovat pachatele a ty zatkli už další den 19. prosince. Okay. Byl to tedy Franz Dutoit a Theon Krieger. To jsou ty správná jména, která ona napsala i do písku. Tihle muži už čekali na soud za jiné případy zn, které napáchali a nikdo nechápe, proč sakra nebyli zatčeni, proč sakra nečekali ve vazbě a byli jen... Jo, úplně klasika, prostě většinou to jsou lidi, co už měli nějakou minulost a jenom tím, že ta minulost se neřešila dost vážně, tak se stalo něco takového. To stejně jako když je někde nějaký problém, který je očividný, tak ho neřešej do té doby, dokud se něco nepostane. Jen tak na svobodě. Oni ani nemuseli zaplatit žádnou kauci za to. Jednoduše, jeho africká policie je prostě jen tak vypustila. Jakože, jo, čekáš na soud za zln? To nevadí, můžeš dál pobíhat po zemi a dělat to dalším ženám. Nechápu, jak tohle někdo dopustil, ale jo, kdyby byli normálně zatčeni, jak měli, tohle to by se nikdy nestalo. Dále policie chtěla, aby je Allison verbálně obvinila. Někde se říká, že vyloženě to vyžadovala, že to bylo nutné, ale ne, spíš to bylo proto, aby jejich případ byl silnější, aby je u soudu mohli
mohli lépe obvinit a vlastně by to jenom pomohlo jejímu případu. Ne, já se četu, jsem velmi přepracovaný. A Allison teda i přesto, že nemohla mluvit, řekla doktorům, aby jí vyndali trubičky, hadičky nebo co měla v krku a vyslovila tedy jejich jména. Prostě řekla, ti muži, co mi to udělali, jsou ten a ten. Tohle bylo teda už vlastně takové její třetí obvinění. Poprvé to napsala do písku, potom to napsala na papír v nemocnici a potom to ještě v nemocnici vyslovila. Jak se ale dozvíme, tohle ještě pořád nestačilo. Když byli zatčeni, jedli společně snídani a to s tím, že na stole byl nůž, který použili na Allison. To byl ten reálný nůž? Co ti? Ona prostě přežila tohle, to je insane. Allison. Franz počítal z toho, že bude obviněn z vr až dy a proto když mu řekli, že ho obvinují z pokusu o tento čin, tak to nechápal. Vyloženě několik desítek minut to nemohl vůbec zpracovat. Nemohli pochopit, že ještě žije a potom řekl něco ve smyslu, no tak když žije, tak vám asi stejně úplně všechno řekne a nemá cenu se nic vymýšlet. A předal jim krvavý prsten, který oni Allison vzali. A ano, na něm byla Allison krev. Taky se přiznal, že ještě... Takže se i usvědčili. Před dvěma týdny zn další nějakou jinou ženu, ta byla ještě tomu dokonce těhotná, a předal jim nůž. Kámo, to je nechutný prostě, ty vole. Jak se k tobě může navařit takové nenávisti, že uděláš něco takového? A dokážeš jí potom ještě spát, to je insane. Který k tomu použil. Takže zase, tenhle případ by se taky nestal, kdyby byl normálně zatčen tak, jak měl být. Mně někdy přijde, že my si myslíme, že policie nebo tady ty všechny orgány jsou jako neomylný, že jako jasně, že se tohle a tohle stane, ale přitom to jsou taky jenom lidi, taky to jsou vlastně jenom zaměstnanci, teda sice státu, ale pořád jenom zaměstnanci. A taky můžu dělat chyby, že to není tak jako, že hrozně neomylný, jako jsem já vyrůstal s tím, že to je. Jestli to dává smysl. Jak teďka pracovám dost krimi případů, tak prostě pořád narážíme na to, že policie nebo nějaký jiný orgán jednoduše totálně selhal. A to je docela scary. Samozřejmě je to fakt ojedinělý, ale stejně je to dost scary. Jinak Franz byl taky syn policisty, takže hodně lidí spekuluje, jestli ten měl nic společného s tím, jak právě byl na svobodě. Museli jít na nějaký asi 30-denní psychologický výzkum, aby prostě prozkoumali, co s nima všechno je špatně, protože očividně toho je hodně a samozřejmě byli zatčeni. Policie, jo, a ne, tak to je jako, v tomhle případě ano, ale zase bych to jako nerad škatulkoval, že všechna policie je špatná, jo, nebo že všichni policisti jsou špatní, to jako, určitě ne, to máš spíš věšel jako takhle výjimky, co kazejí reputaci. Ostatní. A čekali na soud. Allison musela mezi tím postoupit několik dalších operací, plastické operace a tedy po 10 dnech ji vypustili z nemocnice, ještě teda před novým rokem 1995. Od nového roku tam ale musela chodit úplně každý jeden den a to proto, že jí museli ošetřit zranění a zároveň jí škrábali do těch ran, protože chtěli, aby její tělo dalo impuls k budování nových buněk a to právě udělali skrz to škrábání, že jakoby ji dál ublížili v podstatě, aby to tělo se rychleji opravovalo a ty jizvy byly v pořádku, aby se to vůbec všechno zatáhlo zpátky. Což se naštěstí povedlo a doktoři byli extrémně šikovní a na Allison dneska v podstatě moc nepoznáte, že se jí něco stalo, i když ano, má pár jizev na krku. Doteďka z toho má ale v životě určitou míru bolesti, je to určitě zvladatelný, ale není jen tak úplně 100% v pořádku. Zároveň z toho taky má psychické trauma a další zdravotní komplikace. Je tak neuvěřitelný, že potom je schopná normálně fungovat a ještě o tom jako mluvit. To je insane. To je vyloženě definice gigachat emotikonu. Protože se ti stane něco takovýho, ty si prostě řekneš, jo dobrý, vstaneš, vezmeš si vole vlastní hlavu, aby ti neupadla, dojdeš, přežiješ extrémně dlouhou dobu bez jakékoliv pomoci. Potom co dojedeš do nemocnice, daj tě dohromady, tak se zotavíš a jdeš vyprávět svůj příběh. To je based, ty magore. 23. března roku 1995 začal oficiálně soudní proces a Thiens a Friends se úplně ke všemu přiznali. Prostě věděli, že je úplně jasný, že budou odsouzeni a tak nechtěli ještě být odsouzeni za to, že pořád dělají, že to jako neudělali, i když to udělali. Prostě řekli, ano, je to pravda. To jim pravděpodobně pomohlo trošičku snížit trest. V médiích to byl obří případ a doteďka to je jeden z největších případů v Jižní Africe. Ve státě Jihoafrické republiky byl ale v tuto dobu ještě zákon, že oběť se musí nechat vyfotit s její rukou na rameni útočníka, aby ho oficiálně inkriminovala. Co to je za p***ovinu? Reálně jsem v životě neslyšel větší s***ku, co to je, jako proč? Kdo tohle vymyslel? Znamenalo, že Allison musí jít a musí...
To je určitě skvělá věc, no, jako aby ta traumatizovaná holka, která si těhle tím vším prošla, tak aby ještě jako se dotýkala toho týpka. To zní jako skvělý nápad, no. Musí jim takhle dát ruku na rameno, musí se těchhle těch dementů dotknout, aby vlastně jí vyfotili a tím pádem řekli, že tohle je opravdu ten člověk. Oni ale řekli, že to dělat nemusí. A taky identifikovala skrz jednostranné sklo nebo zrcadlo takovou tu věc, kde z jedné strany ti pachatelé nevidí nic, ale Allison je viděla skrz to, co oni považovali za zrcadlo. Snad víte, co myslím. A to se tam od té doby potom používalo neustále. Ona tedy řekla, že ano, je to tenhle a to bylo teda čtvrté oficiální obvinění, které ona musela udělat. Je hrozný, čím si musíte projít v tomhletom systému, že to není jenom tak a vlastně musíte to trauma do nějaký míry znova zažít, abyste je mohli poslat do vězení. Franz ale teda říkal, že Theans za nic nemůže a nějak tak ho chránil. Říkal, že byl prostě malý 19-letý kluk, který byl šokovaný z toho, co udělali. Pravděpodobně to tak ale úplně není. No, pořád jako seš už jako dospělej a rozhoduješ se sám za sebe. Oni to plánovali spolu a to se ví, takže jo, byl do určitý míry zmanipulovaný, ale stejně si myslím, že tam prostě vinu měl, i když třeba trochu menší než Franz. Nakonec byli oba shledáni vinnými úplně ze všeho a 7.8.1995 byli oficiálně odsouzeni. Franz byl odsouzen ke 3 doživotním trestům bez možnosti propuštění. Správně, ty vole. A Theans byl odsouzen k 1 doživotnímu trestu plus 25 letům ve vězení bez možnosti propuštění. To by tedy znamenalo, že budou 100% ve vězení do konce života, což se ale nestalo. Jinak... Beru zpátky vše, co jsem řekl. Tenhle soud padl 2 měsíce potom, co byl v Jihoafrické republice zrušen trest smrti. A soudce se nechal slyšet, že kdyby ještě byl povolený, rozhodně jim to dá. Já jsem ale rád... Nechme vařit? Že jim to nedal, protože já si myslím, že tyhle lidi si zasloužej do konce života žít s tím, co udělali a nezasloužej si prostě takhle rychle odejít. Allison se ale rozhodla, že tohle nenechá jen tak být a chce... Počkej, takže ale zůstali tam na doživotní, že jo? To jsem zmatený. No takhle, hele, co se týče toho trestu smrti, tak tam si myslím, že... Já taky souhlasím s tím, jako jasně, jednak máš tu stranu věci, že to vězení někdo platí a... Není to jako zadarmo, že v tom vězení jsou. Pořád je tam jako nějaký jídlo, nějaký personál, co se musí platit a blablabla. Ale zároveň mám pocit, že jako ta smrt je v tomhle jako až moc jednoduchý trest, jestli to dává smysl, jo? Že prostě udělají něco takhle strašného, kdy někomu dají fakt doživotní trauma, zkomplikují život, všechno tady tohle. A jejich trest je to, že prostě akorát jim dají třeba nějakou injekci, cokoliv takového, co je usmrtí a bezbolestně jako umřou. Chápu, že je to prostě nefér a potom si říkáš, že dává větší smysl, když do konce života zůstanou ve vězení, aby jako fakt měli čas přemýšlet nad tím, co za jak velkou hovaninu udělali. A hlavně je dost možný, že když ve vězení někdo přijde na to, co provedli, vůbec bych se nedivil k tomu, kdyby jako někdo je tam chtěl pobodat nebo se to vzít jako do vlastních rukou. Mám pocit, že ve vězeních se dost často to samý děje s predátorama, že někteří to prostě vezmou do vlastních rukou a to je proč dost často v těch vězeních bývají oddělení od zbytku. Chce svůj příběh šířit dál, chtěla pomoct dalším obětím podobných činů a tak se rozhodla napsat knížku, rozhodla se vystupovat po celém světě se svým příběhem a dokonce vznikl i dokument Allison, který pojednává o jejím příběhu. Ona tohle bere jako svoji novou náplň života a že prostě se jí to stalo proto, aby mohla pomoct ostatním ženám. V roce 2003 porodila své první dítě a v roce 2006 druhé. Takže a... Co ona ještě potom všem založí rodinu? To je based absolutně. Ano, i přesto, že jí doktoři řekli, že pokud přežije, tak nebude moc mít dítě, její tělo to zvládlo a porodilo 2 děti, které byly úplně zdravé. Zároveň ten veterinář Tian se stal normálním lidským doktorem a byl doktorem u porodu. Takže jo, ten člověk, který jí zachránil život, potom na svět přinesl její děti. No okej, to je pěkný. To je pěkný. Úplně jako boží... Normálně konečně příběh, který nekončí až tak strašně. Jo, prostě happy ending, týpka má rodinu. Týpci, co to zavinili, tak se dějí na doživotí ve vězení. To konečně. Konečně to dává smysl. I příběh. Oba muži jsou teďka ale bohužel na svobodě. A... Co? Ne! Já jsem to zakřikl.
No. Prostě jen tak chodí po světě. To je proto, že v roce 2011 se v Jihoafrické republice změnila legislativa a stalo se to, bad ending, že kdokoliv, kdo byl odsouzen k doživotnímu trestu, pokud se už odpíkal 13 let a 4 měsíce, mohl zažádat o propuštění. A i přes všechny možné protesty, i přes to, jak to Elis... Kdo zase vymyslel? Kdo tohle vymyslel? Chápu, že to dává smysl, že někdo neprávem obviněný, ale když tady k tomuhle máš jako takových důkazů, kdy i oni sami se k tomu přiznali, proč bys jim tu příležitost vůbec dával? Já jsem extrémně moc nechtěla, jak to jí celá rodina nechtěla, přes různé petice a po... Jo, to je prostě skvělý, teďka je pustí na svobodu a hádají co, udělají to znovu. A pak zase, ježiši, to by se nestalo, kdyby je zavřeli. No hádej, co už zavření byli, ale někomu prostě mdlo v palici, to je úžasné. Povyk v médiích o to oni zažádali a v roce 2023, přesněji 5. července, byli propuštěni. A tihle dva magoři teďka prostě jen tak choděj po Jihoafrické republice. Nebo možná už po celém světě. Nevím, jestli můžou odletět. Vlastně asi ne, protože jsou na podmínce, ale jenom ten fakt, že jsou mimo vězení, je šokující. To je insane. Jo, že tam máš jako tolik důkazů, sami se k tomu přiznali a i tak jako je nechají, to je bizarní. Nechápu, jak je tohle možný, ale je. Dejte mi, co se o tom myslíte vy a dejte mi vědět, jestli si myslíte, že tady ten případ přežití je ještě šílenější než Julian Kepke nebo třeba Vesna. Vá, jsem nasraný, zase špatný ending, do p***e. Ach jo. A Vulovič, která přežila pát z 10 kilometrů. Uvidíme se u příštího videa nebo nějakého, co na kanále už mám a s tím čau. No nazdar, ale ne, dobré, hele, dobré video tady Jáše, ending mi jako trošičku jako rozhodil, ale dobrý videjko, dobře, krásně zpracovaný příběh, skvělé video tady Jáše, bavil jsem se celou dobu, takže dávám like, velmi kvalitní video, sák.